lidi, dneska jsme tady ze Stumble Guys. Čau lidi. Mě poznáte podle toho, že se jmenuju Mainix a mám takovýho ducha zelenýho. Nepoznáte podle toho, že se jmenuju Hugic a jsem vlastně takový krtecek z pohádečky pro malý miminka. A mě poznáte jen tak, protože já to točím. Já jsem kamarád. Kámo, super slide. Můžu Já ten mod nemám rád, kámo. Kluci, že jsem ten kameraman. No, a úplně na hovno. Co jsi to řekl? Ty dement. Já vám nemám rád tenhle. Kdy mi to zaplatíš vlastně? Ha? Kdy mi zaplatíš jídlo? Já. Bylo ve smlouvě to, že mi budeš kupovat 2 rohlíky týdně. Mám hlad už. To máš. A k tomu ti stříhám, kámo, kámo, jak se to jmenuje, videa, kámo. Kámo, aspoň kdyby si uměl namazat bagetu, což ty ani neumíš, ty vole. No. Víš vůbec, co to je tráva? A ty víš, jak se hulí, takže Kámo, já jsem zase někde v prdeli na začátku. tak ty jsi noob. Já to dál už. Ty pičo, já jsem u těch vírů. Jupi, já už jsem to dal. Hej lidi. Já už jsem ty nevyhrál. To jsem chtěl říct já. Padov! Porno? Já už jsem ty nevyhrál. Pokud se pohnete, tak zdechnete. A co? Do prdele, já to nedám, že ne? Až to chci brát. Já to dám mimo čárové. Tak zdechnete. What the fuck, jako jestli chcípnete, tak zdechnete, to je jasný, ne? Jestli se pohnete, tak se pochčíte a k tomu co? Jo no. Jestli se pohnete, tak se totálně v prdeli, ale jestli ne, tak jste fakt v čilu a dám vám kupísku. Ale nechci žádnej Já nechci super slidy vyjebaný, kámo. To je super water park, ale. Takže mě to nezajímá. Kokonoč! Lidi, a chtěli byste Bravo Stars? Nějaký Rage Push? Rage Push, kámo, Poco Max Tier. Poco Max Tier. What the fuck, tam jsem vyletěl, kámo. Hej, a proč jsem na začátku zase Protože jsi postižený. Ty jsi se koupil na začátku? Ne. Ale já nejsem schopný se ani dostat za tohle. Nice. Já jsem přeskočil sopku první. Vajzlu. Já jsem tady, čum. Super. Kde jsi? Já jsem Ne. Ale jak se máte? Je vám zima. No to nejde prostě. Kdyby si viděl, jaký mám bugy. Já můj kámo logí, mě to teďka teleportovalo do lávy, 100%. Já jsem u konce. Jak to, že Filip u konce, já jsem někde, kámo, u té debilní sopky. Já ještě nejsem ani u TT, jak se to jmenuje, u ty vole. A jsem tam! Jak to, kámo, já nejsem ještě u tý, kámo, egyptský. Já jsem někde v prdeli, ty vole, na skákání. Kámo, kdybys věděl, kde jsem já. Já jsem teďka, kámo, na tý skluzavce, kam se lítá. GG, tam byl teď před chvílí. Tak no, já už jsem u konce. Já ještě Honzo, ne, Honzo, my to nedáme, oni tam jsou 3. Ale dám to, kámo, já jsem ten cej. Tak nedáme. Tak to nedali. Já to dám, takže mě Tak my jdeme Block Dash Endless. Ne, musí jdeme spectatit. Musíme ho spectatit, vole. Lidi, máte rádi fandu? Já ne, začnu. Já jo. Já ne, Jo! Ne! Já ho nechci spectatit, kámo, však je úplně debil. Jinak lidi, mě je 12
Filipovi je 9 a Fandovi je kolik? 11, vole, ty nevíš, kolik je? Já jsem tě 5 let neviděl. Protože jsi mě zavřel ve sklepě. Jo, aha. A kouřil s marihuanu. On kouří něco jiného. Ty vole, drž hubu. On kouří drogy. No to taky. Dá se takový? Drogy se nedají kouřit, ty debila. Hlavně to nose. Lidi. 3. No tak 3 jsou. Já nebudu počítat. To je marihuana. Já nevím počítat. To jde vidět, vole. Jde vidět, že chodíš co? Kam? Do kolikátý chodíš? Fando, tak to vstřihneme, že jo? Jasný. A teďka jdeme blok dáš Endless lidi. Jo, jdeme sus. Já to vyhrál celý. My to vyřízneme. Tak z toho neposed, ty debile. My to vyřízneme. Co? My to vyřízneme. Z toho videa. Jo, jasný. Nepovedené záběry. Hej, mohli bychom kam dělat nepovedené záběry. Filipe, můžu se tě zeptat, proč jsem tě včera viděl kouřit Marihuanu. A Máriu taky. No, Filipe. Filipe, proč jsi včera kouřil Marihuanu? No. Jestli nám Filipu nechce něco říct. Že kouří Marihuanu, má pravdu. Já vím. No co? Ale to není tak pro malý kid, no. Hej, jestli chcete dneska vidět video, kde asi budeme hrát, co? Squid Game. Asi. I zahrajeme si Squid Game, brali dneska. Ne. Víte, co bych si rád zahrál? No, nevím. Tak teď otevírám bananatek. No třeba s Skibidi Tower Defense a teď mě pozve ty blbeček. Já kámo, nevím, co si, já jsem kámo teďka šel kámo do nějakého hodiny a nevím, jak z toho jít. Normálně, že potáhneš a tam máš kolečko. Už asi dobrý, já si tady jdu otevřít gambling. Lucky Well. A tohoto video zase bude mít tak 10 minut, že jo? Nasrat. Co jsi to řekl? Já tě vyhostím ze země. Protože já už jsem tyhle hry hrál. Já taky. Říkám, že už jsem tyhle hry hrál. Já a taky. A to ještě jednou zatveš, tak je vyprd. Já už jsem tyhle hry hrál. Drž hubu, prosím tě. Já už jsem tyhle hry hrál. Fando, děj, pozvi mě. Já tě nepozvu, ty mě pozvi. Ty mě pozvi, ty cigáne. Poslušká na bíjetko, je? Pozvi mě, ty cikáne. Počkej, já musím udělat party. Ok, ty cikán.